Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle video, plánoval jsem to trošku jinak, ale prostě furt mi to lítá hlavou a potřebuju se s tím nějak jako vypořádat, vymluvit se, takže to točím hlavně pro sebe a pro své diváky, fanoušky. Některý jsem možná nějak zklamal, překvapil, nevím, jo, jsem to pořád já. A týká se to samozřejmě pstruha a tedy. Zkouknul jsem právě reakci od Píta TV, takže to mě trošku sklidnilo, jo? Takový to braní všeho moc vážně, internetu, komentářů a tak. Ale i tak se k tomu chci nějak tak jako navážno vyjádřit a trošku odkryt své motivy, jo. Co mě k tomu jako trošku přimělo, nebo co mě utřídilo myšlenky, byl časopis Respekt, jo? Překvapivě. Kde je článek o Junckerovi? Nemezis prostě. Pro mnoha lidí, takový Kalousek Evropské unie, který za všechno může. Bezcitnej byrokrat. A tak. A tam psali o tom jeho jakoby sociálním cítění, odkud pochází z Lucemburska, který hodně trpělo při druhé světové válce a tak. A on mluví, tam bylo vyjádření k Řecku. On se totiž jako jeden z mála zastal Řecka při té krizi a tak. A co on řekl? Musel jsem být na straně Řecka, protože nikdo jiný nebyl. A Řekové si nezaslouží naše pohrdání. A tohle dost dobře shrnuje můj jakoby náhled na svět, na lidi a tak. Já jsem, protože jsem už dřív vyjadřoval nějaký jakýsi prostě respekt k Struhovi, nebo jsem vyzdvihoval něco na něm, i když je na něm spousta špíny, což je jasný, už jako z minulosti. Tak prostě já jsem se ho taky musel zastat, protože jsem nikdo jiný, jako nikdo jiný nebyl. Teďka až teda Píta, no. Jo, a to je přesně ono, no. Já jsem, jakoby mám takovýhle, jakoby, nějakej, hele, to můžu pěkně srovnat. Cit pro, jakoby, spravedlnost nebo vyváženost té diskuze, pro nějaký střední pohled. A prostě se to obstruha jako nikdo nezastal, jako není to asi úplně potřeba. Ale já to pak takhle vnímám. Jo, je jasný, že jakoby Struh lhal, že jako podved, i svoji přítelkyni hlavně, podved jakoby slovem, jo, někdo podvádí prostě jako fyzicky, že jo, a tak, tohle bylo takovýhle podvod, ona tím trpí dost. No, určitě se s tím nějak poradí, co jsem si s ním povídal. Určitě má dobrý rysy toho sociopata, jo, Struh. Ale není to prostě úplně sociopat, jo, to si přečtěte tu definici. A pokud to trochu znáte, pokud nejste jenom povrchní odsuzovači, tak to pochopíte. Ale podle mě prostě ten absolutní jako nějaký odsudek, který je od spousty lidí a od různých oveček, tak je prostě úplně zbytečný, nadbytečný. Jo, je to prostě, jakoby byl úplně nějaký totální jakoby zločinec, vrah. Přitom jediný co, tak jenom plácá na internetu. Jako v těch svých videích a pak teda zákeřně. A smrdovsky prostě píše nějaký troulující komentář, který totálně přestřelí. Protože prostě nemá tu soudnost a nechápe, že lidi to vnímají jinak než on sám, jo. Poučil se, byl potrestaný. A to bylo už jasný už předtím, ještě než jsem já natočil to své video. A zbývá tady prostor pro nějaký jakoby odpuštění nebo druhou šanci, jo. Myslím si, že on na to má, jo, nějak prostě překročit ten svůj stín. Takže proto se ho i zastávám, jo. Tak jde o to, já jsem, další moje postižení je, že já prostě jsem důvěřivý v lidi a hledám v nich jakoby to dobrý, nebo pozitivní, nebo něco konstruktivního, jo. To jsem se naučil za poslední teďka roky v práci, protože když pracujete s lidma, který si nemůžete vybrat, i třeba v týmu, jste na nich závislí, nebo je přímo řídíte, jako manažer. Tak musíte jako pracovat s těma jejich silnýma stránkama. Ty horší nějakým způsobem tlumit, nesoustředit se na ně, ale vyzdvihnout ty silné stránky a ty pozitivní. A ty vnímat a s nima pracovat, ty podporovat a motivovat toho člověka, aby on je rozvíjel. Proto já se soustředím na ty jakoby lepší stránky Struha. Jako třeba jeho úctu ženám obecně, nebo
No, ne, že bych nevěděl, ale přemýšlím, co z toho říct. No. Jakou cílevědomost, charisma a tak. Větší než někdo jiný. Než někdo jiný třeba. No, to je jedno. Takže to je ten můj pohled, jo. Proč to takhle já vnímám. A tím netvrdím, že tam nejsou ty špatné stránky a jich asi víc než těch dobrých. Ale prostě na ty upozorňujete vy všichni ostatní. Tak dopřejte, aby se dalo upozornit i na ty druhý a nemusíte kvůli tomu prostě tupě hejtovat a pohrdat, jo. To si nechte od cesty. Chci poděkovat všem těm tichým, kteří se nevyjádřili, kteří to prostě tak nehrotějí třeba. Nebo kteří dali i ten like, asi nějaký jenom tupí stružíci samozřejmě. Sorry Pavle, ale chci poděkovat i tobě, Stigure. Určitě víte, o koho jde. V týhle kauze každopádně. Tedy paradoxně, i když taky jakoby Struhla za stolik nemusí, tak jakoby komentuje jakoby docela k věci a nad věcí a s vtipem. Tomu jsem věnoval i tu úvodní scénku. A taky chci poděkovat teda Struhově Pétě, který jsem psal, protože jsem ji chtěl nějak podpořit. Protože jsem věděl, že to asi musí mít taky těžký, zvlášť když jakoby vyšla na veřejnost. Jo, tam mě přijde sympatičtější než... No, to je jedno. To je jedno. To je tabu. Tak, pak tady mám pár osobních vzkazů, asi to zase moc hrotím, ale to je jedno, mám to už napsaný, tak jdu podle scénáře. Carlosy. To, co jako ten Struh fakt udělal, tak to bylo prostě zmrtvý, to je jasný. Vůbec jste si to nezasloužili, nezasloužila si to tvoje přítelkyně. A má strach o děti a to já moc dobře chápu, jo, jsem taky rodič. Jo, jsou to... Mám prostě své děti a taky bych je bránil asi za každou cenu. I když asi trošku nad věcí bych byl, ale to je jedno. Určitě respektuju za to, jak jsi to celý dotáhl, jo. Že jsi to nechal na tom YouTube. Že jsi prostě porazil Pstruha jeho vlastníma zbraněma. A že to stahuješ u těch policajtů. Vůbec k tomu jsi neměl jakoby žádný důvod. Nikdo by ti za to nějakým způsobem neodsoudil. Jo, a vyhrál jsi prostě i v tomhle případě morálně a to je určitě, to je dobrý, jo. Ale stejně prostě nejseš sympatický mi, jo. Kvůli tomu, že máš strašně přerostlý ego, jo. A myslíš si asi, že jsi lepší než ostatní, to dáváš nebo tím, že jenom sázíš takový pohrdlivý komentáře, na který když ti třeba odpovím, tak ty už ani neodpovíš. Nedokážeš prostě přijmout ani docela klidnou kritiku, jak se vyjádřil už dost lidí, který zablokoval nebo si mazal komentáře. Protože vidíš ten svůj pohled, jedinej správný, jo. A to prostě není moc zdravý, jo. Jseš možná v tom trošku podobný Pstruhovi, jo, v tomhle. Takže pozor na to. Pak, starý fotře. Ty jo, jakoby... Od tebe ty roasty na mě fakt beru, jo. Za prvý tě každopádně podaživa respektu za tvý jakoby názory a postoje, hlavně ucelený, jak to dokážeš říct. Jo, kolikrát jsme komentovali třeba podobné kauzy, no párkrát, a prostě ten tvůj pohled jednoznačně jakoby doplňoval ten můj, ne, jakože bych já řekl víc, ale prostě to bylo velmi hodnotné samo o sobě. A píšeš hodně ty smajlíky a tak. Jo, ale... Pořád mi není jasnej ten tvůj, jakoby, jak jsi psal, že prostě... Že Pstruh je křivák, že takovýhle lidi obcházíš obloukem a tak. Jo. Prostě, že já nevím, jestli ho znáš osobně nebo tak, jo. Jako zas... Bych to neviděl tak černobíle, jo. Nebo nevím, jo. Když jsi ten fotr, možná bys našel taky nějaký, jakoby... Otcovský odpuštění. Jo, nebo nějaký takovejhle... Prostě z té starší a rozumné pozice. Tak vidíš. Jubo. To je anonymní jakový profil na Facebooku. A za ten se moc dobře schovává. Jubo tam ke mně hodil takový obrázek, který říká, že Struh je Hitler a já jsem Goebbels. Jo. Takže prostě to z hochu fakt jako dost přestřelil. Jestli jsi to myslel vážně, tak nejseš normální. A jestli jako to byla nadsázka, jestli to nemám brát vážně, tak mám pro tebe vzkaz, že takhle se dá dívat i na Pstruha a nebrat ho prostě vážně.
A to je ten rozdíl, jak teďka je mantra, že internet rovná se realita. Není to zas tak úplně pravda. Ten rozdíl je v tom, že na tom internetu se lidi úplně neštítějí prostě psát něco, co by prostě v realitě prostě neřekli. To přece znáte taky dobře. A tohle je dobrý příklad, prostě anonymní prostě rádoby vtipný hlášky. Poslední jmenovitej Lukáš Hudík. Jo. To jsme se tak nějak střetli prostě víckrát a ty, když něco natočím na Pstruha, tak mě tam přijdeš taky poštěstit komentářem. Jak už jsem říkal ve videu na tebe na Obamacare, jo, že tě respektuju za nějaký prostě tvoje jakoby to chlapství a takovou jakoby taky sílu, autoritu nějakou, kterou máš před svýma divákama, tak přede mnou úplně ne, ale prostě vidíš svět strašně černobíle. A hlavně jakoby jenom dokážeš tak nějak urážet, schovávat se za své ego a když jakoby se snaží někdo argumentovat, diskutovat, jako já jsem zkoušel, tak prostě jenom mám než rukou a jdeš pryč, protože prostě se povýšíš a nemáš to zapotřebí prostě s takovýhlema lidma asi jednat, jo. Takže zas tvoje ego ční do nebes a jsi v tom zase podobnej Pstruhovi, jo, jako Carlos. Jo, protože lidi, co nás dráždí hodně, tak jsou nám něčím podobní. Je to příležitost se něco naučit, zkus se nad tím zamyslet. Jo, to, co ty vždycky říkáš, že se lidi zamýšlejí, tak se taky zamyslí. A pak ostatní. Bendovci a Pstruhovci a tyhle ty všichni. A Hodíkovci. Nebuďte prostě ovce. Jo. Ty komentáře občas, jo, jako já zase tak nehrotím, jo, ale zkuste přemýšlet sami za sebe. Přemýšlejte, co píšete. A buďte aspoň trošku konstruktivní, jo. Já jsem přístupný vždycky k diskuzi, jo. I měním i třeba názor, když mě přesvědčíte, jo. Ale prostě jenom tupý hlášky a urážky. Ty ničemu prostě nepomůžou, když vám člověk pak odpoví, tak ani neodpovíte zpátky, jo. To je zase ten internet. Tak jo, to je všechno. Tady v té tmavé části já vždycky dokončuju svoje videa. Jak jsem říkal, tohle jsem natočil, je to takový pomalejší, sorry za to, ale natočil jsem to hlavně proto, že už na to nechci myslet. A jít dál a už druhá asi neřešit, nebo já nevím. Teď je to na něm, ať se s nějakým způsobem s tím vyrovná. A myslím si, že to zvládne a že ještě o něm uslyšíme a uslyšíte. Možná spíš než o někom jiným, jo, jak říkal Píta, tak. Takže se mějte. Dejte spoustu dislikeů. Když budete komentovat, tak zkuste trochu konstruktivně. A dál už budu zastočit ty své videa, protože když mi někdo řekne, že jsem příživník, tak jako, a že netočím nic jiného, tak ať se podívá na moje další videa, třeba teď na to video o anime, to si myslím, že se mi docela povedlo. Tak se mějte a uvidíme se příště. Čus.